třetím místě skončil Eduard Rajnoch z Plašení Góly. Jeho místě. Nakonec teda odsunul po vyškrtání, je tam na čtvrtém místě jeho týmový kolega Tomáš Čenčala. Vláda říká, že už máte sudovat tolik, že už mi nejradši to nikomu předá, ale že ještě dlouho bude v této kategorii. Takže buď to chlapci budou muset trénovat, nebo vláda tady bude prostě konat zelené. Nejlepší mástří na nádhernou kytičku, jako to neuvěříš, je úplně boží. Borek se tak rájí, můžu i snít, jako jo. Takže úplně peckovní výběr, kytičky jsem na směna. A pak tam ještě energy a tady je terapie. Pro svoji ochranu vlasů, pecka. Začnu kytičky. Samozřejmě kytička, nejlepší, nejkrásnější do vázičky. Ještě já vemte si vínečko červené, tak už mám bílé i červené. Vyzeně tady prostě pecka největší. Co mám komentovat? Ještě není co komentovat. Ne. Ale zaběhal jsem si dobře. Aby tady zůstal jenom Zdena Pácha. Ostatní se můžou rozejít. Kategorie cizinců, jenomže já nevím, jestli by mi rozuměli. Já bych poprosil Ludka, aby přišel. Miroslav Letko. Cizinci.
Němci. Jak jste si všimli? Nic. Ty chodíš tak poctivě, Jarek, a nic nevyhraješ. Asi vám chybí, bude to pohár. Takže kdo je kapitán? Všichni? Nestačí, říkali. Tak je to ráno. Získává půl kapitán. Thank you.
Tamara získá poukázy do cyklosportu JanSport ve zbytku místů. Tak prosím. Jsi vlastně třetí závodník, který dokázal obhájit.